magická hůlka. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Už jdu, Liso. Nemůžeš být daleko. Možná, že jsi tady. Možná tady. Nebo tamhle. Mám tě. Pojď sem, Liso. Našla jsem tě. Už se nemůžeš schovávat. Už žádné podvádění. Liso, kde pak jsi? Liso? Páni. Au! Ha? Co je to za knihu? Svět fantazie? Nejde otevřít. Liso. Páni, podívej, co jsem našla. Hůlku. Co je? Je to parádní hůlka. Lepší než moje. A? Liso, co se ti stalo? Páni, je kouzelná. Pojďme ji vyzkoušet. Rozdělíme se. Tak jo, půlka pro mě a půlka pro tebe. Teda, snědla si můj kousek. Ne, nesnědla, to asi ty. Lžeš, chci svůj dort. Já nelžu. A? Vyhrála jsem. Nemožné. Ta figurka tam předtím nebyla. Ty podvádíš. Ty říkáš, že lžu? Já? Už s tebou nebudu hrát. Přines míček. Tak jo, ještě jednou. Jseš vtipný, Spote. Podívej, co jsi udělala. Hele, já to tušila. Teď to vše dává smysl. To jsi byla ty. Kvůli tobě jsem neměla ani kousek dortu. Omlouvám se, neudělala jsem to na schvál. Vždyť to bylo srandovní. Pro tebe možná. Přesně. Není sranda prohrát, víš? Nebo být ohozená dortem. Odcházím. Já taky. Počkejte. Nechoďte nikam. Byla to jen legrace. Mám hůlku. Mám nápad. Věř mi, Liso. Pojďte sem. Chci se vám omluvit. Chtěla jsem jenom vyzkoušet svou kouzelnou hůlku. A nám je líto, že jsme se na tebe zlobili. Víme, že máš dobré srdce. Počkejte, až uvidíte, co dokážu se svojí hůlkou. A? Ale přece tady byla. A Lisa? Viděl někdo Lisu? Liso?
perfektní bublina. Já prostě miluju bubliny. Bylo by skvělé hrát si s bublinami tak velkými, že kdyby praskly, tak by pršelo. Představte si, že by byly tak pevné, že by se dalo na nich jezdit jako na ponících. O, tyhle jsou strašně malé a nedají se chytit. Já mám nápad. Měli bychom vytvořit perfektní bublinu. Jo! Z vědeckého hlediska jsou bubliny komplikované. S tímhle receptem vytvoříme perfektní bublinu. Potřebujeme vodu, mýdlo a super bublifu 3001. Hustý. To je ale vynález. Je obrovský. A má nádhernou barvu. Nejdřív uděláme bublinovou směs. Já přidám trochu barev, aby jsme měli barevné bubliny. A já přidám svůj parfém, aby krásně voněly. A já dodám svůj jahodový koláč, aby skvěle chutnaly. Bubliny se přece nejí. Ne, už nic dalšího nepřidávejte. Musíme se držet receptu. Dobře, směs je připravená. Teď všichni foukejte. Lady, řekla jsem všichni. No dobře, jseš tak panovačná. Tak jo, teď. Foukejte za 3, 2 a 1. Foukejte, foukejte pořádně, dokud vám nedojde dech. Zvířátka, teď vy. Ta bublina byla velká, ale okamžitě praskla. To není perfektní. Už vím, co je špatně. Musíme přidat víc mýdla. Jo! Víc mýdla! Víc mýdla! Hele, myslím, že to už je moc. Mýdla není nikdy dost. Všichni zůstaňte na svých místech. Tohle je nebezpečná záležitost. Přidali tam tolik mýdla. A kdo ví, co z toho vzejde? Co tu děláš? Zpátky na svoje místo. Hele, podívejte. Co? Cože? Oh, pomoc! Ta bublina je nesplasknutelná. Dali jste moc mýdla. Říkala jsem vám, abyste se drželi receptu. Myslíte si, že vše je jen hra a teď dívejte, jak to dopadlo. Jo, no jasně, hra. Víte, jak jsme splaskli malé bubliny? Hraním! Vydrž, Kudy, dostaneme tě ven! Promiňte, že jsem byla naštvaná, ale udělali jsme obrovskou bublinu! Jo, i když trochu jsme to asi přehnali. Zavlažovací robot. Ještě to nepřišlo.
Nemůžu se dočkat, až to dorazí. Mělo by to tu být každou chvíli. Uvidíš, je to nejlepší věc na světě. Je! Je to tady, je to tady. Konečně to dorazilo. Páni, jsem tak natěšená. Co se děje? Co se děje? Mám super zavlažovací robot 3000. Páni, to je něco, že? Pomůže mi se zavlažováním mé zahrádky. To je tak roztomilý. Co je to za obrázky? Koukněte. Vypadá to jako návod, ale vůbec tomu nerozumím. Já taky ne. Nala a Lea nám s tím pomůžou. Tak jdem za nimi. Vezměte i tohle, já zůstanu s Lady. Nesahej na to, vím, jaké si nemehlo. Tak jo. Ten zavlažovač, Katie. Když to takhle nechám, tak to nevypadá rozbitě. Podívej se, co jsi udělala. Můj zavlažovač. Connie, to jsi byla ty. Jenom jsem do toho trochu drncla. Ani jsem si to neuvědomila. Moc se omlouvám, Katie. Promiň, je mi to líto. No, musíš to opravit. Pozor! Pomoc! Ten zavlažovač se úplně zbláznil. Nech to! Páni, mám zlatý dudlík. Už to nemůžu vydržet. To jsem byla já. Já zničila ten zavlažovač. Cože? Promiň, Katie. Promiň, Connie. Nevím, proč jsem lhala. Omlouvám se. Je mi to moc líto. Vždycky mi můžeš takové věci říct. Já přece nekoušu. Byla jsi moc statečná. Navíc určitě to bylo jenom omylem. Všechny si nás zachránila. A viděli jsme vynikající skok. Takže se na mě nezlobíte? Jasně, že ne. Je to jenom zavlažováč, teda. Super 3000. Podívejte na to! To je tak hustý! Dívejte se sem! Jo, úžasný! Víš ty co? Nebyl rozbitý. Objednala jsem si omylem vodní fontánu a ne zavlažovač. Příště si dám větší pozor. Hele, holky. A slibuju, že už nebudu mačkat žádný čudlíky. Tohle je nejlepší zahrádka vůbec. A teď budu skákat na rejčeti.